Sovětský generál Andrej Vlasov, velitel obklíčené druhé úderné armády, padl v červenci 1942 do německého zajetí. V příštích týdnech se připojil k hitlerovskému režimu. Později dal své jméno k dispozici ruskému osvobozeneckému hnutí a podporoval ho až do samého konce války. Zatímco v sovětských dějinách byl jednoznačně zapsán jako zrádce, po roce 1990 se v rozpadajícím sovětském svazu a obdobně také u nás objevili i jiné jeho charakteristiky. Byl nazýván hrdinou antikomunistického boje, bojovníkem za svobodné a demokratické Rusko, vlastencem. Postava generála Vlasova a činnost vlasovců se u nás většinou připomínají v souvislosti s jejich úlohou v pražském povstání v květnu 1945. Nemělo by už dnes být sporu o tom, že v tomto případě byla role vlasovských jednotek podstatná a kladná, i při znalosti motivace jejich bojového vystoupení na straně povstalců. Zatímco celkové hodnocení generála Vlasova a činnosti Vlasovců za druhé světové války je něco naprosto jiného. Víme, že Vlasov nezanechal žádné vlastní paměti, v nichž by sám autenticky objasnil motivy svého jednání. V tomto směru existují jen vzpomínky spolubojovníků z doby jeho působení v Rudé armádě, memoáry spolupracovníků či přátel po jeho německém zajetí. A také Vlasovovi výpovědi při poválečném procesu s ním v Sovětském svazu. Rozporuplnost svědectví i schromážděných faktů obsažených v dosud známých zdrojích informací, vzniklých navíc v různých časových obdobích i odlišných situacích, dávají při historickém hodnocení této postavy nemalý prostor k fantazii. A protože takové posuzování mývá sklon líčit události Černobíle, stává se generál Vlasov pro jedny prototypem nepřítele a zrádce. Pro druhé zase oslavovaným legendárním vojevůdcem a vlastencem. Jenže lidé nejsou černobílí a porozumět jejich konání pomocí pouze této zjednodušené šablony bývá zavádějící a často nemožné. Při posuzování případu Vlasov se jako velice důležitá ukazuje odpověď na otázku, zda tento generál měl antisovětské názory již před válkou. Dosud nebyl přinesen doklad o tom, že by tomu tak bylo, a nenasvědčuje tomu ani jeho závratná vojenská kariéra. Andrej Vlasov se narodil v roce 1900 jako osmé z třinácti dětí rolníka v obci Lomakino v Nižgorodské gubernii. Vychodil církevní školu a zřejmě hlavně z finančních důvodů se nechal zapsat na pravoslavný seminář v Nižním Novgorodu. Tam ho zastihla říjnová revoluce. Pod vlivem revolučních událostí kněžské studium přerušil a přestoupil na zemědělskou školu. Církev ani zemědělství však neposkytovali žádnou jistotu v rozbouřené době a proto Vlasov na jaře 1919 vstoupil do rudé armády. V níž pak sloužil celou občanskou válku a hodnostně i funkčně rychle stoupal. Po jejím skončení už byl velitelem praporu a z dochovaných osobních záznamů vyplývá, že byl v dalších letech nadále povyšován. Soustavně školen a získal tak rozsáhlé vojenské vzdělání. V roce 1930 byl jmenován velitelem štábu 72. divize a jako třicátník se stal členem komunistické strany. Vlasov později tvrdil, že do strany vstoupil záměrně co nejpozději, nebo s její politikou nesouhlasil. Toto tvrzení bylo zřejmě tendenční, stejně jako postoj obou jeho tehdejších hručitelů, kteří se naopak bránili tím, že Vlasov nebyl příliš spolehlivý a proto nebyl do strany přijat dříve. Nejblíže pravdě bude asi závěr, že jejím členem se stal v okamžiku, kdy to potřeboval pro zajištění dalšího kariérního postupu. O tom, že Vlasovův politický rejstřík musel být v 30. letech čistý a nebylo pochyb o jeho politickém přesvědčení, svědčí mimo jiné i jeho působení ve skupině sovětských vojenských poradců v Číně v letech 1938 až 1939. Druhou polovinu roku byl dokonce i hlavním poradcem u generála Čankajška. Podle některých historiků díky tomuto pobytu unikl brutálním stalinským čistkám v důstojnickém sboru Rudé armády. Podle jiných, odvolávajících se na dokumenty jeho procesu z roku 1946, se Vlasov podílil na zatčení maršála Bluchera. V každém případě se koncem roku 1939 vrátil do vlasti a byl jmenován velitelem 99. střelecké divize. V červnu roku příštího byl povýšen na generálmajora a za výrazné zlepšení stavu divize dostal zlaté hodinky. Od ledna 1941 už byl velitelem čtvrtého tankového sboru a zakrátko se mu na hrudi zaleskl i čerstvě udělený Leninův řád. Uveřejnil článek o svých zkušenostech s novými metodami výcviku a zanedlouho se o jeho velitelských i odborných schopnostech psalo v armádních novinách Krasná zvězda o vlasovových názorech z těchto let nevíme prakticky nic. Jak přijímal dění kolem sebe a co si myslel o společenském systému v zemi? Jako úspěšný velitel byl chválen a žilo se mu jistě celkem dobře. Postupoval v hodnostním žebříčku a zosobňoval prototyp stalinského velitele. Tomu možná mohlo být i trochu proti mysli, ale zároveň mu to nemohlo nelichotit. Věrchuška se na něj upnula a vyzvedávala jeho zkušenosti, tím spíše, že po čistkách byl hlad po kádrech. Po nacistickém vpádu do Sovětského svazu vel vlasov jednotkám hájícím Lvov. V srpnu a září 1941 stál v čele 37. armády, která bránila Kijev. V listopadu dostal rozkaz zapojit se do obrany Moskvy. Poprvé se osobně setkal se Stalinem, který je jmenoval velitelem 20. armády, s níž se proslavil při obraně hlavního města. V lednu 1942 ho Stalin vyznamenal řádem rudého praporu, a byl povýšen na generálporučíka. Byl v té době tak slavný i populární, že dostal povolení poskytnout rozhovor americkému a francouzskému novináři. V březnu 1942 byl Vlasov ustaven do významné funkce zástupce velitele Volchovského frontu, který byl sformován v prosinci 1941, aby ulehčil tlaku na Leningrad. V době velkých potíží na tomto úseku fronty byl Vlasov jmenován velitelem druhé úderné armády. Součástí tohoto frontu a odletěl na své nové působiště ve dnech, kdy v důsledku nepřátelského protiútoku bojovala prakticky v obklíčení a v příštích týdnech se její situace stala kritickou. Přesto Stalin nařídil, aby se pokračovalo v útoku směrem na Leningrad. Vlasov se podřídil, i když nemohl nevidět, že se jeho silně zdecimovaná vojska řítí do záhuby. Německá armáda za několik dnů skutečně definitivně uzavřela průchod kterým byla druhá úderná armáda spojena s hlavními silami frontu za řekou. Teprve 14. května přišel souhlas hlavního stanu, vrchního velitelství, aby byla z obklíčení stažena. Ale bylo již pozdě. Jen několik tisíc mužů se v dalších týdnech probilo zpět za řeku. Vojáci trpící hladem a nedostatkem munice kladli Němcům zoufalý odpor. Stráty mrtvých a nezvěstných šly do deseti tisíců. Zkázu druhé úderné armády viděl Vlasov na vlastní oči. Musel být zdrcený. Jistě si uvědomoval, že vina za její zničení padne na jeho hlavu. Je konec všem osobním plánům a nadějím. Stalin si přece vinu nepřizná a právě v generálmajorovi najde obětního beránka. Vlasov odmítl nasednout do kurýrního dvojplošníku, který pro něj Stalin dvakrát poslal. Asi byl přesvědčen, že to není proto, aby ho povýšil na generálplukovníka. Poslední fázi bojů vydal Vlasov svým jednotkám rozkaz – aby se pokusili po skupinách ustupovat a probojovat se s obklíčení na vlastní pěst. Sám svlékl uniformu, ukryl se a rozhodl se vyčkat, jak se situace vyvine. O něch 18 dnů, které Vlasov bloudil v týlu německé fronty o hladu a žízni, nepochybně promýšlel všechny možné varianty. Třeba i takovou, že Němci válku vyhrají. Jednomu však muselo být naprosto jasné. Dokud bude Stalin v Moskvě, on se tam vrátit nemůže nechtěli padnout do německého zajetí, co mu zbývalo kromě dobrovolné smrti. Nejsilnějším se však nakonec ukázal put sebezáchovy. Generál Vlasov přitom samozřejmě dobře věděl, že sovětská vláda nepřistoupila k hákské konvenci o zajatcích, čímž byli sovětští vojáci zbaveni jakýchkoliv práv a takřka i možnosti přežití. Ale znal také proslulý Stalinu v rozkaz číslo 270 ze 16. srpna 1941, který zajatce vyhlašoval za zrádce. Velitele a politické pracovníky, kteří se vzdají do zajetí, je třeba považovat za dezertéry. Jejichž rodiny je třeba uvěznit jako rodiny těch, kteří porušili přísahu a zradili svou vlast. Nestřílejte sem generál Vlasov, byla při jeho první slova, když ho vysíleného 12. července objevili němečtí vojáci náhodou v jedné kůlně. Po prvním výslechu u generála Lindemana byl převezen do tábora pro prominenty v ukrajinské Vinici. Tam na žádost německých zpravodajců vypracoval obsáhlou zprávu o stavu rudé armády. Současně napsal vedoucím nacistickým představitelům dopis, v němž se pokoušel vysvětlit, že protistalinské pocity sdílí velká část obyvatelstva, zejména váleční zajatci, a že by toho bylo možné využít. Navrhl, že z členů již existujících nacisty vytvářených dobrovolnických jednotek zbývalých sovětských občanů, je schopen sestavit čtvrtmilionovou milionovou armádu. S níž by dokázal zaručit německé vítězství na východní frontě. Rusko mohou dobít zase jen Rusové. Dopis se zachoval a je svědectvím o velké naivitě Vlasova, který těmito řádky prokázal, že nerozumí situaci, v níž se ocitl, a že má daleko k tomu, aby pochopil německou nacistickou politiku v okupovaných východních zemích. Tu Hitler například dokonale vyjádřil na konferenci v Bergófu v červnu 1943. Cíle Rusů a nacistů jsou tak odlišné, že žádná spolupráce mezi nimi není možná. Někdo, kdo byl až dosud pod člověkem, se nemůže nikdy stát skutečným spojencem. Slýchám stále, že vše půjde snadněji, vybudujeme-li ruskou armádu. Nikdy nevybudujeme ruskou armádu. To je fantom první třídy. Než dělat něco takového, radši pošleme Rusy do Německa jako dělníky. To je důležité. Ruskou armádu nepotřebuji. Od počátku okupace sovětského území vytvářely nacisté různé dobrovolnické jednotky z bývalých občanů Sovětského svazu a částečně i z emigrantů. Sovětští vojáci, zajatci do nich vstupovali z rozličných důvodů. Asi nejvíce bylo těch, kteří chtěli uniknout nelidským podmínkám v zajateckých táborech. Jiní vstupovali s přesvědčením, že hned po nasazení na frontu přejdou zpátky ke svým. Byli ale i takoví, kteří přicházeli s vědomou nenávistí k bolševismu a s přáním proti němu bojovat. Část z nich říkala, nejdeme proti svému lidu, jdeme proti Stalinovi. I přes Hitlerův zásadní odpor se někteří němečtí důstojníci, kteří měli odlišné názory na nacistickou východní politiku a argumentovali potřebnosti ruských dobrovolníků k vedení války s bolševismem, již delší dobu s myšlenkou ruské armády zahrávali. Patřil k nimi podplukovník Strick Strickfeld, který v německém generálním štábu pracoval v oddělení zabývajícím se špionáží na území Sovětského svazu. Právě on v prosinci 1942 upozornil svého šéfa, generála Gelena, na zajatého Vlasova s tím, že by se mohl stát ruským degolem. Strick Strickfeld v pamětech popisuje svoje dlouhé rozhovory s Vlasovem, kterého přesvědčoval, že je možné dosavadní německou východní politiku změnit stal se klíčovým mužem pro vlasovovu akci. Ovlivnil ho natolik, že ruský generál souhlasil s vedením protistalinského hnutí. Ještě v prosinci 1942 podepsal tzv. Smolenský manifest, obsahující výzvu k vytvoření ruské osvobozenecké armády. Politický program hnutí a vyzývající k boji s bolševickou armádou. Na jaře 1943 pak navštívil v režii zpravodajců a propagandistů dvě místa v okupovaném území. Během projevu v Gatčinu Vlasov posluchačům vykládal, že nyní jsou rusové hosty Němců a však až válka skončí, že se situace obrátí a rusové budou doma a Němci budou u nich jako hosté. Když se o těchto slovech dověděl Hitler, příšerně se rozčil při představě, že by si slovanští podlidé vůbec mohli myslet, že nikdy budou hostit Němce a okamžitě nařídil Keitlovi, aby Vlasova převezl do zajateckého tábora a pro propagandu, aby se na používalo pouze jeho jména. Když už Vlasov přestal doufat, že by ruské osvobozenecké hnutí mohlo někdy hrát významnější roli, došlo v létě 1944 po nezdařeném Stauffenbergově atentátu na Hitlera k úspěšným jednáním o vytvoření pravidelných jednotek. Na jediné schůzce Himmlera s Vlasovem dostal generál 16. září oficiální souhlas k vytvoření výboru pro osvobození národů Ruska a k výstavbě ruské osvobozenecké armády. V síle tří divizí jež však byly součástí vojsk SS. Manifest výboru pro osvobození národu Ruska byl slavnostně uveřejněn v Praze 14. listopadu 1944 a na konci ledna 1945 byl Vlasov oficiálně jmenován velitelem Ruské osvobozenecké armády. Boje s Koponou však byla prakticky jen první divize, která byla nasazena při obraně Berlína. Tam však 13. dubna 1945 při útoku na sovětské předmosti na Odře zklamala a velení ruského svobozenecké armády ji odvelelo do severozápadních Čech. Některé její jednotky se nakonec v květnových dnech pod velením generála Buňačenka zapojily do pražského povstání s nadějí, že tak pomůžou urychlit postup americké armády a získají přitom dobré jméno. Když však Buňačenko viděl, že se jeho kalkulace nenaplní, Pustila jeho vojska Prahu ve stopách ustupujících německých jednotek. Také Vlasov se snažil přejít se zbytkem svého vojska demarkační čáru k Američanům. Podařilo se to však jen některým z nich a samotný Vlasov byl 12. května zajat sovětskou jednotkou za okolností, které nejsou dodnes zcela jasné. Byl převezen do Moskvy a koncem července 1946 byl postaven před vojenský tribunál. Vlasova a jedenáct jeho spolupracovníků obžaloba vinila z toho, že dobrovolně nabídli své služby nepříteli a organizovali boj proti své zemi. Všichni byli odsouzeni a v zápětí oběšeni. Ve zveřejněném zápisu z přelíčení vysvětloval Vlasov své chování s babělostí, ovšem v soudní vazbě, podle paměti generála Grigorenka, vyjádřil naději, že v budoucnosti krajané jeho pohnutky lépe pochopí. Tehdy těsně po válce nemohl v dobrovolnicích z národů Sovětského svazu nikdo vidět pouhé bojovníky proti sovětskému systému a proti komunismu. Každý je vnímal především jako spojence fašistické osy v boji za nový evropský pořádek a většina tehdejší evropské veřejnosti zúčtování s východními dobrovolníky chápala. V tomto kontextu přirozeně žádný stát na světě nemohl v době války tolerovat zradu vysokého důstojníka byť měla jakýkoliv ideologický podtext nebo třeba i tajné dobré úmysly. Stoupenci tohoto názoru ještě připojují, že Vlasov nestál tehdy jen proti Stalinovi, ale proti vlastnímu národu a proto nemůže být politován. Šel prý za svým prospěchem bezostyšně a na obou stranách fronty. Podle jiných, kteří se třeba i jen subjektivně domnívají, že s odstupem času jeho pohnutky lépe pochopili, nebyl Vlasov sluhou dvou pánů ani kariéristou, ale spíše tragickou postavou, která si neuvědomila, že okolnosti neumožňují žádnou třetí volbu. V každém případě ho čekala smrt. Navíc patřil zřejmě k těm Rusům, kteří věřili, že stalinský systém lze změnit jen válkou. A bylo jejich tragédií, že v této válce nešlo o osvobození, ale o porážku německého nacismu, aniž by se někdo dál zajímal o rozumné řešení ruské mizérie.